Vítám vás u třetího betka vlogu a dneska budeme na betce řešit vzduchový filtr a ještě omezení výkonu nebo restrikci. Takže tyhle dvě věci chci dneska vyřešit. Podíváme se napřed, co se na betce změnilo. Minule, když jsme vám natáčeli betka vlog, tak jsme docílili nájezdu kilometru asi 1030, pardon. A teďka už má na to, vy to neuvidíte, já vám to pak ukážu, má na to 1626 km, což je úplně šílený. Mezitím se pár věcí rozbilo, opravilo a tak, a to si my ukážeme. A bych vám řekl taky, jak jsem s tuto Čínou spokojený. Mezitím betka zažila pár výletů, například jsem byl s ní ve Gdyni, což je tam a zpátky trasa okolo 40 km ode mě. Tady jsem ještě jezdil po Gdyni a pak jsem třeba jel na vodní hrad Švihov. Takže pokud nebudu debil a nezapomenu na to, tak uvidíte fotky. A to byla trasa tam a zpátky, já jsem zabloudil, takže se to vyjde z těch 60, jsem se dostal na 70 km. A taky jsem jel s betkou do toho. Do prdele, kam jsem jel? Jak se to jmenuje? To, na Sicherák, to je koupaliště, to bylo tenkrát. A ještě do Týna jsme jeli na žrádlo, takže s kamarádem. Takže to byla trasa na 80 taky kilometrů. Takže jako už jsem nějaký menší výlety s ní udělal. Menší, no, protože na Sicheráku jsem byl za hodinku a čtvrtak s tou betkou. Takže to je jako... Jo, ale teďka si ukážeme teda ten problém. A ty problémy. Takže, čím bych začal? Napřed tím nájezdem, jo, už 1626. Jinak co se týče výměny oleje, tak olej budeme měnit ve 2000, protože on se má vyměnit po 500 a pak ve 2000 a pak každý 2000. My jsme to udělali v 1000 místo 500, tak aby to bylo spravedlivý, tak ho vyměníme teďka ve 2000 a pak každý 2000 ho budeme měnit a je to dostačující. Tak, se týče poškození a rozbitých věcí, tak jako první, čím bych začal, začneme odpředu dozadu, ne? Tak vepředu se nic neporouchalo, nerozbilo. To až teprve tady, jo, kromě teda tohodle. Tady mi upadly kabely od klaxonu, konektory, takže ty se budu muset přidělat taky, jo. Takže mi to netroubí. Tady další, tady jsou rozřezaný bovdeny, a to už bylo. Tady, popraskal ten plast, takže už je, takže jsem musel vyrobit takovou, nebo jsem se na takovou plastovou podložku a teď teprve ten plast držím. Na vejfuku se ulomil tady šroub, tak ten malinký. To vlastně kryje to koleno vejfuku. Takže tady se, ale drží tam stejně ten kryt, protože on je na té matici, co je navařená to kolínko. To kolínko je takhle úzký, to je úzký asi tak centimetr a půl je tlustý. Tady se mi pojebila stupačka, protože tady je navařený takový plát, takový plíšek a vlastně v té gumě je drážka na ten plíšek, aby se na ta guma různě neotáčela. No a já jsem na tom jednou jsem vlastně jel, a vstával jsem, jako by jsem vstál na ní a díval jsem se nad kopec, jestli tam není něco a se mi to protočilo a urvalo, takže to se budu muset bodnout. No, další problémy, no, přemýšlím. Z druhé strany od zapálka se mi pojebal kryt. Tady máte šroub, jestli jo, tady je šroub. Tady už jsem musel nahradit imbusovým šroubem z motokola. Jestli to bude vidět, jo, vidíte, ten. Protože se mi to povolilo za jízdy a drnčilo to, dělalo to škardej zvuk. Další věc, co se pojebala, je kryt řetězu. Oprava po 350 km už nefunguje, takže kryt řetězu budu muset koupit novej. No a stále tady přetrvá problém s tím, že se tady neustále povoluje tenhle blinker, jo, takhle. Je zase povolený, už je zase volný, ty vole, to je nemožný. Teď to budu muset udělat líp, to uchycení toho blinkru. Ten padá co chvíli a každou chvíli vypadne žárovka a držím na jednom vláknu, takže mi nefungují brzdový světla. A jinak kdo má betku, tak mi řekněte, jestli tady patří nějaký špunt do té džuzny nebo ne. To je úplně stejně udělaná džuzna, jak máte v babetě v 210. Tak. No a to je všechno. Tak. Mezi tím jsme ještě jednou mazali řetěz. To první mazání, jak jsem vám ukazoval, nestačilo. Už je i docela povolený, jo. Můžeme vidět, že je hodně povolený, takže bude chtít dotáhnout.
Ale máznout ještě asi ne, to jsem si měl teďka už špinil ruku. Dobrý, takže my se teďka vrhneme na první problém tady s Betkou. A to je vzduchový filtr. Já oddělám tady ten pojebaný plast a řeknu vám, co je za problém. Takže plast jsem jednou už dole měl. Můžeme vidět ten problém. Tady je vlastně tady je hlava, tady je sací kanál, tady je sací koleno, takový mega dlouhý. Tady je v něm takový šroubek, což nevím, jestli je omezení nebo není. Každopádně omezení už je samotná ta dílka toho. Ideální by bylo, kdyby ten karbec byl tady vepředu, takhle. A je místa na to, když se to takhle dám, tak je tady místa jako habadě, jo. Takže nevím, proč to tady takhle debilně. A Betky, co mají starter dole, tak ty to takhle nemají. No, to je jedno, to je první poškození, co jsem si všiml, jo, tak je fája. Oni jen prostě ten, co to skládal, tu motorku, moc krátký ten kabel, tak on radši takhle vylomí, jo, tady tu cívku indukční, ji takhle vylomí. Tady je ještě jedna díra, pod to se matička, tady se takovýhle vole váleček. Na to snad ty válečky, na ty matky se tam dá, přidělá šroubama, ale měl krátký kabel. Tak aby teda tak kýreček vylomí a udělá to takhle, aby měl jakoby, aby mu ten krátký kabel vystačil, místo toho, aby koupil delší kabel. Takže to mi docela nasralo. No, tady nejvíc, co mi sere, ten sytič. Nebo takhle, zapnu sytič, jo, a běží to normálně. Když ho sundám, tak to dělá. Jo, to jste slyšeli, že takovýhle zvuk to dělá, jo? Že to psá faleš. Protože tady je pojebaný vzduchový filtr a nedrží na tom karburátoru, což můžete vidět. Takže my teďka musíme smlat karburátor a zajímalo by mě, proč je ten filtr takhle oblepený izolačkou. Takže jsem si zjistil, že cena nového Airboxu je 350 a indučka stojí 300. Tak, já jdu udělat karburátor a ozvu se vám. Tak tady můžeme vidět sací ventil, vidíte ho taky? Jo, teďka vidíte sací ventil. Takže jo, karburátor je oddělaný, tady vzduchový filtr je oddělaný. Další pojebaná podtlaková hadička, co odvádí nějaký sračky z karbecu. A další můžeme vidět, že na vzduchovém filtru je taky nějaká podtlaková hadice, co vede tam dozadu, do převodovky. Je tam nějaký filtr na tom daný, vůbec nevím, na co to tam je, proč to tam je. Jo, tady je vidět, že je evidentně krytka na ten karbec. A že se někdo na to vysral a nedal to tam. Tak, každopádně. Nás nezajímá, nás zajímá ten filtr, protože je kde pojebaný. Že je vidět, že přesto ještě někdo něco dal. A kde fikaně. A že v tom skutečně ale nějaký filtr kdysi byl. Takže já koupím nový tady ten box někdy časem. Jo, lepenka je pojebaná, jo, to můžeme vidět. A to je jedno, a hlavně a to není úplně bez filtru. Tady můžeme vidět, že sytič je na klopku a karburátor je na šoupátku. Takže já tohle nasadím zpátky, tady na tu přírobu a pak vám to ukážu, jak to tam už drží. Jo? Tohle musí být tady a tuto nesmí vlastně být vidět. Takže až to budu mít, tak se zase ozvu. Tam je, tady jsem opravil tyhle pod ty hadičky dvě. Filtr tam drží, jak si vidíte, že tam moc dobře teda nedrží. Tam tak drží částečně, takže tenhle problém asi řešit nebudu originálním filterboxem, takže originál filterbox tam dávat nebudu. Místo toho bych tam nejradši dal takovouhle hrušku, jo, takovouhle. Akorát teda nějakou malou, to by se, ale ono by se tam vlezlo, ten karburátor je to moc malý. No tak něco takového koupíme a dáme to tam, protože tuto je na hovno. Teďka to zkusíme nastartovat, jestli se něco změnilo nebo nezměnilo, jsem sám zvědavý. Jo, Ale. Nefouká nic falešního. Ale to hudí jako svině. To je strašný. Dáme jednu polohu dolů, jo?
Ha? Pouká to. Slyšíte to? Na to úplně jdu. No hoši, tak to je bída. Takže tohle jsme nezlepšili, nepolepšili, neopravili, nedodělali. Takže asi tak. Takže vlastně tam dáme nějakou hrušku v budoucnu. Co jinýho s tím. Nevadí. Tak, teď se vrhneme na druhou věc, kterou jsem dneska chtěl řešit v našem betka vlogu, a to je věc, která se skrývá. Jsem si to chytře teda ohřál, co jsem blbej. Je to věc, která je tu. Určitě vás zajímá, k čemu je takováhle pičovina dobrá, tak si to dneska řekneme a odstraníme. Maximálka betky, co jsem já zkoušel, je jak z kopce, tak po rovině, 70 km v hodině. Víc to nejede a má to jet aspoň 80. Nevím, čím to je, ale pak už jsem na to přišel. Pod těmahle dvouma šroubama se skrývá takzvaná restrikce vejfuku. Takže já si oddělám šroub vejfuk. Tady jsou štefty, takže pojďte ty matičky, vyndáte tu přírubu ven. A tady je 14, tu taky povolíte, to je vlastně čepkivný vidlice zadního kola. A já tam ještě dám nasadím ten plast, vydělám ten vejfuk a ukážeme si to, jak si to profesionálně doma odstranit. Tak, ještě si to dáme bez vejfuku, ne? Co říkáte? Vejfuk je dole, tak si to poslechneme. Pičo, to je masakr, že? Si myslím. Takže takhle funguje, tak jste viděli i výfukový ventil v akci. A my se jdeme mrknout tady na to. Já jsem myslel, že to bude zasahovat do toho výfuku, a ono už je to asi pryč, ono tam asi nezasahuje. Já se na to pak zkusím podívat, jestli to bude nějak vyvrtat, nebo vyklepat, nebo vyjebat. A jestli jo, tak jsme v pohodě, tak uvidíme, no. Tak, já vám udělám fotku, anebo nevím, co uděláme. Na každopádě ta restrikce zasahuje tak, takhle na kraj jenom, jo, dejme tomu. A vypadá to nějak takhle, takhle v té přírobě prostě naražené toto, a to nám tady brání trošku, ale to nevadí, takže tím to nebude, no. Tady je nejspíš po problému, takže opravdu nevím, co s tím. Takže to zkusím projet bez vejfuku, jestli to pojede, a zkusím tam dát nějaký provizorní třeba vejfuk, jo. Takže uvidíme, ještě se na to podívám, ale jako ty vole, nic mi jako nenapadá tady. Uvidíme. Jako tuto tady, já to tady mít ale nechci, jo, že jo, ale to bych chtěl odvrtat, no. Takže já zkusím něco vymyslet a pak sám ještě jako zvu, no, ale nevím, co tady vymyslím. Tak, to pokračujeme dál. Vejfuk jsem dal na zpátek, teďka si to ještě nakopneme, jaký to bude mít zvuk normálně. Takže, vejfuk je daný zpátky, zjistili jsme, že ta restrikce zasahuje jenom lehce ke kraji, že neprochází celým tím, takže už někdo v minulosti odstraňoval, takže proto to jezdí 70. Ta restrikce zajišťuje to, že vám to jede 45. Takže jediné, co musíme, co se týče motoru do budoucna zařídit, tak je ten karburátor, ten filtr. Kopíme prostě normálně. Máte takovýhle filtry, takovýhle auta, takovýhle obrovský. Tak kopíme nějaký takový malinký, bude tady vzadu takhle dáme. Takže to bychom udělali s tím, no. A jinak, teď si ukážeme, jak to teda chytne, nechytne.
jo. Klasika, ale malinko rozmazaný ten. To už je klasika u mě. To je masný maruk. Zapneme sytič. Já bych si něčím zmáčknul spojku. A. Slyšíte to, jak to nás... Slyšíte ten zvuk, jak to se? Tak, takže zase ten filtr je upadlý. Takže jsme to nevyřešili. Takže mi to sere a no prostě koupíme nový filtr, no. Takže buď molitanovej nebo tu hrušku, ale rozhodně už ne plastový filter box. Teďka si ukážeme ještě ale jak na údržbu řetězu. To je můj řetěz, jak vidíte, je povolený. Takže potřebujete nějaký věci k tomu, abyste si ho mohli dopnout. Tady na kivce jsou takhle chvíle čárky. A tady je v té takováhle drážka v tom napínáku a takhle si ho nastavujete. A moc to nefunguje, to je to tam je velmi nepřesný, ale potřebujeme 17 na povolení téhle té matice. Jenomže moja se na ta matice začne protáčet i s tím šroubem. Tak, ovšem na to existuje trik. Pokud se vám to takhle stane, že se na ta matice bude protáčet i s tím šroubem, tak i na to známe trik. A to ještě povolím. Třeba takhle moc. No, teďka už to máme i s bleskem dokonce. Když se nám to bude protáčet, tak 14 si podržíme tu 8 na druhé straně. Potom vezmeme 24 a povolíme si rozetu. No, třeba takhle úplně jako moc. Když máme rozetu povolenou, tak budeme soustavně dotahovat tenhle a tenhle napínák. 10 klíčem, který tu nemám po ruce. A... Takže si ji vezmu tu 10. Gambrinu se a to protahuju to video tím, že net nejsem připravený. Jo, teďka začnu dotahovat třeba takhle. Tak, a jaká na druhé straně ale. Jo. Chci to vlastně dotahovat tak, aby teďka to máme dotažený takhle. Víme, že to je naplý už moc, že bychom zničili řetězovou sadu. Takže zase povolíme. A se taky na druhé straně. Jo, a musíte mít kolo přesně v ose, takže si změříte potom vzdálenost tady od toho tady, k té kivce a na druhé straně a musíte být přesně. A zároveň, aby se nám trošku dopnul ten řetěz, takže já se s tím budu teďka mordovat a pak se ozvu. Řetěz je dopnutý, tak nějak jako by oko, protože ty vole, podle tohohle se nedá řídit. Podle vzdálenosti od kivky se taky nedá řídit, je to prostě Čína. Ale chtěl by to nový, teď vidíte, že je naplý hodně, teďka otočím s kolem. Teď je volnej, vole. Jo, a dívejte se i na ten řetěz, jak bude dělat. Já vám to kolo roztočím, mám to takhle. Jo, jak se fuj houpe, jo, takže je nerovnoměrně vytahaný. Takže na tom někdo jel těžkej a měl povolený tlumiče a musel takhle blbě vytáhnout, anebo naopak někdo ho napnul na fest a nechal to v garáži a musel mu nerovnoměrně vytahal ten řetěz. Takže je to špatný, takže hlavně je čínský a nic nevydrží. Takže budeme kupovat nový řetěz. Mezitím ještě si ukážeme, jak péči o řetěz, jo, co dělám já. Samozřejmě, že namazat to jako nestačí. To je docela málo. Potřebujeme ho i na vyčistit a pak namazat. Na čištění řetězu ideální čistič karburátorů Den Braven. Nebo jakýkoliv jiný značky, nebo čistič Brzd. Mám ukážu ten řetěz, vidíte, jak je zasychlený. Teď si vezmu ten čistič. No a tak ho vyčistím. Strčím si něco za zadní kolo. Že jo? Jo? Ty vidíte, že i ten ráfek, jo? Máte pak jako nový, jo? No ale kdo to chce mít všechno, že jo? Takže já si něco strčím za výplet a takhle jedem, jo?
Jo, budeme s tím asi točit, aby stříkat na to za jízdy, normálně nevadí. Takže já to očistím a udělám a pak se zase ozvu. Takže jinak už jsem to projel po namazání řetězu. Tak vypadá teďka ten řetěz, je i namazaný nově, jo, krásně, jo. Je úplně masný. A zároveň, jo, už jsem ho namazal, všechno je masný okolo, takže svůj účel to splnilo. Nalo jsem tam na to volej, motorovej, tenhle ten volej mi kdysi ten původní majitel do té Triumfky, Feldy 5V30. Tak, takže co teď bude s betkou? Takže, na nějaký úpravy a zrychlování se nebudeme zaměřovat, ale my na ní uděláme tyhle opravy. Uděláme kompletní elektroinstalaci, si řeknu, to uvidíte v dalším vlogu. Takže se neděste, že bych všude tahal nový kabel, když je to nová motorka, ale musíme tady pár věcí dodělat. No, jinak, jsem to teda už byl projet a ono malinko prší, tak je to trošičku špinavý, no, tak už to nevadí. A tenhle ten plast se nedá koupit, nemají ho vyprodaný, Číňani nevyrábí, takže ten pak taky seženu, ale teď momentálně už jsem s tou motorkou projel přesně 1000 km. Já jsem jim přesně kupoval, když měla teda na to 35, takže když měla na to 635, a teďka je tady tomu ta tisícovka, takže krásně 1000 jsem s ní najel. Teďka leju benzín a vynuloval jsem trip a ještě změřím, kolik to žere. Takže ujedu 100 km doleju a kolik jsem dolel, tolik to žere. Takže asi plnou. A no, jinak, ještě ta stupačka se třeba dováří. Kopí se teda hruška, filtr takovejhle, vymění se řetěz, když se hodně ujíždí zadní plášť, tak se bude měnit i zadní plášť a kopí se ještě kryt řetězu. A to je všechno na tuhle sezónu. A jinak budeme jezdit. Jo, takže budeme jezdit. Tak já vám se vám pak pozvu při jízdě, jak ta betka vypadá vzhledem teďka v tuhle chvíli, kdy máme to 1636. Volili, budeme v něj ve 2000, to vám ukazovat nepotřebu, to vy znáte. No a pak se vám ještě ozvu na konec videa. Tak, jinak betka vlog končí, poněvadž nemáme už o čem točit. Tak, řetěz to namažeme tak, že si vezmeme třeba nějaký olej. Já tady mám takovýhle nějaký, to jsem to někdo lil do Feldy 5V30. Tak vždycky nalete na víčko, on je docela hustý ten volej, má hodně velkou viskozitu, tak roztočíte zadní kolo i s řetězem a držíte to a ono to krásně tahá ten volej prostě z toho víčka, ten volej je hustý asi jako med a krásně se to namaže. Takže to projedete třikrát celý řetěz, vždycky začnete od spony, abyste věděli, kde jste skončili. No a máte to hotový. Pak to utřete do hadru a jezdíte. To je tak k údržbě řetězu všechno. A to, že proč se mi ho nepovede nikdy napnout, je tak, jak má být. Je ten důvod, že někdo musel přepnout a nechat to tak celou zimu a on se prostě vytáhl z jedné strany a z jedné ne. Takže ještě vám to ukážu jednou, jak to asi vypadá. No, viděli jste to i předchozí dne záběr, nevím, jestli se mi to ještě povede. A on ten řetěz skáče, jo? Prověsí se, napne, prověsí, napne. Takže budeme muset koupit nový řetěz. A nový vzduchový filtr, takže další betka vlog, ale ovšem bude o elektroinstalaci. Budeme dělat nějaký menší opravy a úpravy elektroinstalace. Nebo spíš budeme rušit původní úpravy, co tam dělali předchozí majitele. To vy uvidíte hned v dalším díle, který budu natáčet, až budu mít volno. Takže asi tak, no. A jinak teda s betkou jezdím furt, takže můžete vidět, že už je zase špinavá. Jako prase, ale to se nedá nic dělat. Kufr je dole, protože já nemám náhradní klíče od kufru, takže ten si sebou do práce neberu, většinou nevozím. No a betka má na to 1700 km už, ty vole, no. Takže... Takže už jsem s ní přes tisíc, už jsem s ní nejezdil 765 kiláků. Paráda. Motor je taky špinavý, ale na tom se žádná údržba provádět nebude. Zatím teda ta betka má hodnotu něco okolo 10 tisíc. To, že v ní vyměním volej, to třeba do její ceny nezapočítám. A to, že s ní ujedu 1000 km, tak o tisícovku ztratí na ceně. Ale budeme různě dokupovávat nějaký věci. A díky tomu zase vzroste na hodnotě, ale uvidíte sami.
Zatím teda je to, ono jako tím se moc videí zatím vyklouzlit ani nedá, protože je to skoro nová motorka, tak jezdí spolehlivě, takže asi tak. To je, příště se těšte na nějaký sneaker start, to budu dělat teďka, pak až budu mít volno, tak budem pokračovat s betkou a až budu mít prachy, tak se koupí řetěz a filtr. A až budu mít zase někdy prachy a bude potřeba, tak si objednám nový zadní plášť, a to až se mi sjede ten, co tam mám, a rovnou i kryt řetězu. Tak, no a to je všechno a odebírejte, lajkujte, komentujte a čus.